Zdarec, vítejte u proma na další češtinu, tentokrát do hry Civilizace 5, Gods and Kings. Toto promo dělám, neboť jsem radikální češtinář, a jak skoro řekl František Palacký, nic než čeština má právo na existenci. Tuto češtinu vytvořil můj kolega z překladu Frostpunku Jetro a můžete si ji stáhnout na stránkách překladyher.cz, kde máte taky odkaz v popisu tohoto videa a největší pravděpodobností tam toto video právě teď sledujete. Takže si ji rozhodně stáhněte. Ale jak ji představíme? Ano. Praises upon her serene highness, Queen Elizabeth Gloriana. You lead and protect the celebrated maritime nation of England. England is an ancient land. Settled as early as 35,000 years ago, the island has seen countless waves of invasion. Nemám čas, není čas. Ale představím této češtiny se tedy podíváme do Civilopédie, kterou jako samozřejmě přeložit trvalo velmi dlouho, neboť je strašně dlouhá. Přečteme si pár technologií a odehráme pár koleček. To bude, myslím, stačit. Nechci, abych vám to všechno vyspoiloval a vy to už vůbec hrát nemuseli, jo? Moment. Budoucí technologie. Kdo ví, co nám budoucnost přinese? Navýšení TV, mého skóre, obrovská cena a vyžaduje všechny technologie. Globalizace, částicová fyzika, jaderná fúze, nanotechnologie, to je moje, a maskování. Asi se všichni shodneme, že minulost je za námi. George V. Bush. Ano, George, minulost je za námi, protože je to minulost! Sakra práce. Ale samozřejmě historické informace tady žádné nejsou, protože ještě... Protože to není historie, je to budoucnost. Ještě to nebylo objeveno a bude to trvat dlouho. Ale budoucnost bude opravdu zajímavá. Zachrání nás kung fu kyborgové před zlými robozabijáckými roboty. Ale prozatím jsme v historickém věku, počkat náboženské ne, starověk, počkat náboženské jsou, ne, tohle jsou speciální. Tady jsou nejstarší jednotky nesmrtelný, ano, nesmrtelný ty byly z Perského impéria. Taková zajímavá jednotka, kterou dost zprznili v 300 filmu. Jednotka z dob starověku, která je výbornou volbou proti jednotkám na koních, postavit jí mohou pouze Peršané. Každopádně Civilopédie je prostě ta se dá prostě číst do nekonečna, tak jako deal se dá číst, o čem to všechno je, než to samotný hrát, jelikož tam jsou i historické informace. A mám takový pocit, že jsou i dokonce přesný. Protiletecký kryt v informačním věku a továrna kosmické lodi pro kosmické vítězství. Nože dobrá. Moment, ještě se musím podívat, jak to mám s nastavením poradců. Jo, dal jsem si, že jsem nováček v Civilizaci 5, abych jako mi to všechno řekli a abyste viděli, co tam je za krásnou češtinu. A když už jsme u toho, tak založíme... nezaložíme nic, protože... No, půjdou na průzkum válečníci. Chtěl jsem založit pobřežní město, ale... Myslím, že to radši udělám tady, protože je tam víc moře. Teda... Jsou v okolí docela zajímavý pastviny a tak. Takže mazejte sem. Tyjo, Alžběta v roce 4000 před naším letopočtem. To je hustý, co? A jdeme do dalšího tahu. Jo, městské státy. Tak jo, založte město. Londýn 4000 let před naším letopočtem. To je v skutku věčné město. Upřímně řečeno si nejsem jistý, jestli mám reálnou mapu, jakoby, že to kopíruje svět, takže teď jsme v Anglii. Ale jako asi to ne, asi to není banány, ty vole, to není Anglie ani omylem. Ale Londýn bude, teď už je hotový. Tak co si postavíme? Ta Bing neudělal, protože jako nezvládá, Jetro totiž nezvládá ženský hlas a nechtěl se strapnit, jo, tak prostě neudělala dubbing a udělal jenom texty. Ale buďme mu vděční i za to. Plus jeho kolegové, já přesně nevím, s kým tuhle češtinu dělal, už je docela stará. Výběru produkce lze označit jednotku, jasně, mají být vytvářeny. To bych fakt nevěděl. No dobře, já jsem to věděl, ale dal jsem si tyhle rady úplně na defaultní úroveň, aby tam byly a bylo vidět, jak je to přeložený. Zatím jsem si nevšiml žádných chyb, ale... Chyby by se nejlíp daly najít právě v té Civilopédii. Ještě se tam jednou podíváme. Větví, budu vidět na Alpha Centauri. Ne, prostě žádnou tady zatím nevidím, není to jako, určitě, nejspíš tam něco takovýho bude.
nějaká, jako nějaký nepřesný překlad, ale to bych musel znát ty texty v angličtině, protože někdy se stává, že člověk přeloží špatně nějaký termín, že to přeloží doslova. Třeba včera jsem ve videu o druhé světové válce viděl v českých titulkách, že gunfire was exchanged. Ty blbci to přeložili jako střelný prach byl vyměněn. Ani jsem neměl chuť to i opravovat. Ale to Jetro nedělá. A teď už to nebude dělat vůbec. Víte proč? Protože jsem s ním já a já mu budu pomáhat s těma překladama. Jako s Frostpunkem. No a zatím můžeme udělat jenom monument. To je ale zatím, to je ale dost málo. Můžu zkoumat? Jo, zatím, počkej, stavit farmu, jo. No zatím, ano. Jo, budeme vyvíjet technologii chovu zvířat pro začátek, ekonomickou, jo? Počkej, tam bylo předtím zemědělství. Ne, to bylo dokončené. Teď si nejsem jistý. Ale sociální politiky, suroviny ne, seznam měst. Výjimečné lidi ještě nemáme žádný. Sociální politiky neznám, takže další tah. Tady nic není, tudy se nikam nedostaneme. Bude to trvat dlouho, než se něco postaví. Tak to zatím běžte tady důkladně prozkoumat, kolegové. Je tam někdo? Jak dlouho bude ještě trvat postavení toho monumentu? A sakra, hranice dalšího císařství. Nebo další říše. Město Londýn se rozrostlo. A to značí co? Dva obyvatele. Nový obyvatel bude automaticky obdělávat blízké území. Super. Jo, měli jsme tam jen jednoho obyvatele a narodil se. Je tohle jenom městský stát. Nalezl jsem městský. Or you may go to war with them. To nechci. Excuse me. Co? Oni mi darovali 30 zlata, to jsou hodný, za to je nezničím. Hlavně na to teď nemám ani vojáky. Chcete se s ním spojit, stačí kliknout na prapor. Aha, darovat, zavázat se k ochraně. Ne, nebudu jim nic dávat, ani jim, oni nic říkat, prostě budeme kamarádi, jo? Každopádně v Londýně už by se mělo něco brzy dostavět, jestli tohle číslo je správný. Jak dlouho to ještě bude trvat? Hodně dlouho. Přimláci. Aha. Přimlácení nedáš dobyt četí na úbek, cože bych mlátil dobyt čes sakra. Možný dělníkům stavit pastviny. Ano, ano, no, pastviny. Jasně. A myslím, že důležitý, počkat, lov zvěře je míň pokročilý než chov zvěře? To je teda slušná historie, sakra. Jak dlouho to bude trvat to stavění? A to tady nikde nevidím. No, tak chci ještě to prozkoumat, ještě sem. Ještě chci vidět, jak se to rozstaví, pak už samozřejmě to ukončím. Protože tohle není ani tak o té hře. Ale jo. I ty rady jsou přeložený dobře. Dělej. Kdybych objevil ještě aspoň další impérium, ale říši. Tady je něco červeného, to by mohlo být ono. Mazejte tam, můžeš přijmout sociální politiku. Šlám alech. A, Darius. Malek Malkaya pareš raba. Lehem fene je dead. Bezchybný, jo? Pamatuješ, jak ti těch 300 Spartanů nakopalo? Teda, ne, ty nejseš, to jsi jo, ne, pardon, Darius byl vlastně jeho otec, toho Xerxa. Tak, budeme si, promluvíme si. Entamart? Uzavřeme deklaraci přátelství? Ne, neuzavřeme. Víš co, tak si polit prdel. Obrazovka společenského řádu umožňuje zvolit pravidla, kterými se bude řídit. Já chci populismus, já jsem Tomio Okamura, nic než národ. Japonský národ, samozřejmě. Aha, zlepšení jednotlivých složek. Jo, body kultury. Tak řekněme tradice, protože jsme tradiční společnost. Chci. Logis, legalismus, jo, jasně, zlegalizujeme vít a tak. Kulturní úroda v prvních svých městech, oligarchie, nevyžadují žádnou údržbu, blablabla. Počkat přímo, můžu přijmout další? Ne, na to bych potřeboval ty bodíčky. Tady je projekt Utopie, sociální vítězství.
Jo takhle, když jsem dostavil ten monument, tak mi začala přibývat kultura a mohl jsem přijmout právě tohle. Což je všeobecný řád, je komunismus, jo? Sdružená fronta. Jak souvisí nacionalismus s komunismem? Komunismus je antinacionalistický, ale to je jedno. Po dokončení 5 větví sociálních politik můžeš začít budovat projekt Utopie, kulturní vítězství. Ale tady už nedá nic stavět. No tak prozatím dám dělníka. Ale myslím, že to pro představení češtiny stačí. Jethro udělal i češtinu na Civilizaci 6, která je jako samozřejmě modernější, ale v jádru je to furt to samý. Ale tam je jeden problém, já ji totiž nemám na Steamu, takže na ní nemůžu natočit češtinu. Leda, možná to udělám tak, že si ji prostě koupím, natočím rychle tu promo a pak ji refundnu. Doufám, že mě za to nezařvou, protože že jo, dám si propagaci na svůj kanál s tímhletím, ale pšt. Tak jo. Pokud se vám toto video líbilo a chcete i další představení češtiny, z nich těch novějších už budu autor například. No, na Frostpunk dělám Let's Play, ale právě na tu Civilizaci 6 by se to mohlo objevit. A na další hry, pokud se dohodnu s nějakým z autorů, jestli by mi to dovolili, tady na překlady her.cz. Jethrovi to nevadí, ale Jethro nemá všechny češtiny, že jo. Tak v takovém případě dejte odběr, nezapomeňte samozřejmě like a sdílení tohoto videa a sdílení samotné češtiny, protože, jak jsem říkal, nic než čeština. A čeština je krásný jazyk a zaslouží si dobrou podporu i ve hrách, protože na nás furt zapomínají autoři her. Ačkoliv v poslední době se to trochu zlepšilo, třeba Sony. A no, obecně hry na PlayStation 4 mají hodně často češtinu, God of War 4 a Detroit Become Human, za což jsem samozřejmě velmi vděčen. Ale na některé hry to musíme nahradit my, fanoušci. A protože jsme PC Master Race, tak můžeme. Vy, konzolisti, se musíte spolíhat jenom na milost těch autorů těch her, jo? A těch studií, co to vydávají. Máte blbý. Tak jo, těším se u dalších videí a loučím se. Tak zatím.